Takže já vám všem poděkuju za účast. Vidím tady známý tváře, takže zdravím. Neznámý tváře nezdravím. Takže já vám všem poděkuju za... Určitě vás zdravím, rád se s váma poznávám. Třeba někdy zajedem zase něco, někdy. Ani nemusí být konvoj. Tak, nebudu to zdržovat, prosím, pravidla konvoje, jo? Dodržovat ten odstup, neřvat tady, že jede něco zezadu a tak, možná jenom tak zlehka upozornit, jak kdybyste jeli sami, jo? Nikdo vás neupozorňuje, hlídáme si zrcátka, všechno. Konvoj nebude o tom, že jedeme na sebe nalepený, jo? Klidně si tam nechte těch 150 metrů. Prostě, jak do toho před váma nenapálíte, bude, poprosím vás, dobržďovat plynule, jo? Pokud to půjde. Rozumíme si? To bys některou musím naučit v prvé řadě. To je jejich problém, prostě nesmí se, ne že nesmí, ale bylo by dobrý, když k tomu bude prostor dobržďovat plynule. Když to bude dělat snad každý, tak snad nebude problém. Jinak tam od toho slouží ten rozestup. Jinak když náhodou se stane nějaká bouračka nebo něco, pište si do chatu, jo? Když se stane náhodou nějaká bouračka nebo něco, maximálně se omluvíme na něco, nebudeme to hrotit, jo? Určitě se to někdo neudělá úmyslně. Prosím tě, mám jeden dotaz na tebe, že ti skakám do řeči. No, jak to mám, prosím tě, udělat, když já hodím na plochu jako vlastně ty ETSka, tak já vpravo vidím ty naše jména. No. Jak to dám pryč, abych viděl na to zrcátko? Musíš do Discordu to ozubený kolečko nastavení. Překrytí ve hře nebo něco takový overlay. Překrytí jo, tady. A tam překrytí a tam nahoře povolit překrytí ve hře, tak to vypni. Dobré, díky. Nevím, jestli se to hnedka ztratí. Možná po chvíli. Jo, tak. Potom, já teďka nemůžu. Tak, úkol hrozí, že bude rachot odinut. Dejte si to prosím na tlačítko, než vyjedeme. Mám. Jo, tyjo, tady dneska ticho. Jsem čekal, že bude někdo to. Tak já ti tady pošlu nějaké děti klidně a budeš tady mít dětský kontext z toho. To je dobrý, to je dobrý. V tom případě no, uvidíme po cestě, jak se nám to tady rozjede. No, vidíte. Jo, takže poprosím nějaký žádný vyzvávání a kde si co si rozumně, jo. Takže pokud já tě poprosím, abys teda pověl a ještě někdo za ním, klidně dva, od nás. Kdo nemluví, to je nějaký divný. Ještě jeden od nás, za Tokyho, prosím. Tady vůbec? Jede do Chaitanos a i další. Prdele. Takže zase problikává ta nekolizní, to jsem netušil, že tady bude takhle blbno, ta nekolizní. Akorát myšáku jenom... Zastav, prosím. Myšáku jenom... Radíme. Jardo, my tě slyšíme. Hele, tak kolik tě je aut? Tak, 3, housenka za ním, prosím. Tak je křížek. Ještě jednou. Housenka jede. Všichni z housenky a za housenku, kdo jede reálku. Všichni, co jedou reálku, vyjíždíme za housenku. Čekaj, promiň. Pojeď. To asi už nikdo ne. Takže housenka má jet úplně pevně. Ano, jako reálky pojedou první. Ještě někdo 90ky? Asi ne. No já. Kdo já? Kdo je já? Akorát k Myšáku ještě řekneme, že je změna tady trasy postu, jo, aby jsme to poznali. Já si myslím, že nás, že vši, to... Poky, ale no. Jeď! Tak mám stát ne, a nebo jet, ty musí počkat na zbytek 90. Ještě a někdo ta 90. Za náma 90. Ježiš, už to začíná, ty vole. Na konce servery. Dva. EU 18. Ještě někdo, kromě housenek, 90. Já, Sirato. Tevu. Takže prosím, tři lidi od nás, ať jedou, nebo dva lidi od nás, ať jedou za housenkou. A pomalu ječte, prosím, poky tam, jak jsme se domluvili. Jo.
Potom pojede třeba BČ by mohlo jet. Maty. No. Já si vyvolám, jo. Maty, jeď. Takže dva lidi od nás, za Housenku. Když tam jede von. Čumě ho napálí. No, tak hele, tak... No. Tak jo, už jede. Rášku, vole, urazil vole, za cátku. Prosím, děkuji, tak, dva lidi odjeli, bačáci jedou. Digi jeď, Hydra jeď, MHDčko. Potom teda pojede. Promiň? Tepane. Tepane. Bulbusus. Vladas. Hele, jede se jinam, jo? Počkat, jo, jeďte za ostatníma, doufám, že vidíte na, na mapě, kudyma se jede. Jede se trošičku okolo města. Humle jeď, Alfa jeď. Alonia. Tak, poprosím za bačákama aspoň dva lidi od nás. Dobře, temnej, jede. Počkej, ještě jedou, jo? Jo, vím. Pište si ryče tu dostojku. Jasně, je zítra. Tak ať jde Alfa. Humle jeď, jeď za ostatníma. Pozor, nějaký britský řidič. Jaký britský rýd? Alfe, jeď, jeď. On to asi není na Discordu, takže tam nebylo. Temný jo? Ne, temný ještě ne, ještě na 4 2. Dobrá. Vy jste zastavili Pokémone? Máte co? Co? Co jsi říkal, ty to neslyšel? Ne, jestli to zastavili, nebo... Je tě málo slyšet zase. Já jedu 30. Jo, sorry, já se dám blíž mikrofon. Já jenom, že to obíhám tak, a drožím. Tak, ten nemůžeš za tím Alfem. Jardu. Jo, jedu. Ještě někdo? Zdaním já. A potom vyjedu, prosím, po hodáři. Popopědem, popo, ledu si. Reďo. Víš, jako já budu stát u tý značky a když tak potom popojedu, jo? Co? Tak, pohodáři, mapoty ne. Hoj to, jeď. Tak já jsem neviděl, už tam spál, tak jsem neviděl, jak si jde vám nebo kluci, kdo tady stojí, pište si do chatu, ať vás to nakonec nevykopne. Tak, od nás můžou třeba zase dva. Kdo tady ještě vzadu? Taťulda, jo, to je někdo cizí asi. Taťulda je cizí. Tak pojedu poslední. Pojedeš před poslední. Ne, nepojedeš poslední. No, tak vypadá, já mám lag jak jsme. Jo, až tak? Hm. Louda je tady. Tomy, za kontenerby. Dobře, tak pak pojede teda zbytek. HG Logistik. Počkej, HG nejezdí teda dálku? No, jako jezdíme, ale já teďka stejně nemám zakázku, takže je mi to nějak tak celkem jedno, jestli pojedu dálku nebo klasiku. Tak jeďte. Mišáku, jedu teda před tu mítnou bránu, protože nás je hodně. Louda, ten mizas. Taťuldo, zkus jet a uvidíme podle lagu, když tak teda bys musel jít dozadu. Proč někteří jeli doprava, když se jeli? A nebo pojď za mnou, já pojedu poslední a ty pojedeš za mnou, jo? Jo, doprava. Tak, zbytek Miky jedem. Má Mišáku, já stojím před mítnou bránou, teda jo? Zastavu. Jo. Pokud tahej tu ještě dál. Nemůžeme stát v mítý bráně. Ale tam je víc prů, tak by... Jakože nebo tam dobře, ale to je jedno, ale blokuje se si jeden průh, že jo. No to je kreté. Tak jedu k tomu dalšímu výjezdu, Sosla, tam se tam zatkneme. Tady je tunel zrovna, ty jo. No, musíš zastavit před tím tunelem. Tak stůj, ty jo. Tak brzděte za mnou, brzděte. Jo, jděte opatrně. Stejně budeme stát v mítu. To by se a i tak jo, hele, my už tam za chvilku budeme, takže nebudeme tam stát dlouho. Zkuste bačat se, že nebyt v mítě, jo? Zastavte raději před ním, jako v něm. Skvělý. Pousla se mě hra, bezvadný. Ty krás. To brzo. Kolik je tady? A už jsi stál na místě, Máro? Jo. Tak se počkáme teda, než se zrestartuješ.
Bačil jsem, že budete stát v mítný bráně, jo? Zastavte raději přední a počkejte, dokud bude volná. No, no, no. Jo, za Loniko se držte rozestupy, jo? Jo, pojď, Hydre. Pojď, MHDčko, Kango. Nebo by to nedopadlo dobře. A Pepa nestuj. Pepa nestuj, dej to doprava. Čau, Lodi. Dej to co nevíc doprava, Pepane, a tam zastav. To jistý, Bulbusu, za ním. Nevíc doprava, zastav. Grover? Jo, ještě Pepa neprojeď. Ještě projeď. Vzeďte se ke kraji, jo? Všichni. Na krajnici. Ten konec, na krajnici. Bulbusus, poposuň to, více. A nebo ještě taky projeď, Bulbusus, si projeď. Lada si jeď okolo krajnice, ti řekne, kdy zastav. Kdo tam má ten zelený návěs? Není to od nás, ať se řadí pomalu na krajnici. Stoj, Lada si. A za ním se zastavte úplně po krajnici, jo? Jiro, pojď do toho. To odbočovat. Doprava. Musí udělat záchranou uličku. Někdo tam strašně rachotí. Taťudo? Jde mu desko. Tak bylo to, jo. Jde nás do jero. Jo, Mára sem dojíždí, takže se vrací na místo. Bouda jako jediný stojí na silnici, všichni na krajnici. No, protože on tady není ani. Jo, a nedojdu mu to. A dobře, ale celá fronta stojí, celá se fronta stojí takhle, že jo. Piraňa? Tak jo, tam si stojí tam další. Ano. Mám pocit, že o to bude ten rachot strašně. Já nevím, Piraňu. Já s tím nic nenadělám, bohužel. Jsem mutný. Nebo se nepošlu tolk. To tlačítko, no, když to. Dokud je možnost, když stojíme. Jo, v pohodě. No, maďarská kovasa přijela. Jinak na streamu zdravím Aknukmena a Ivču. Wow, to bylo ochu. Dobrý. Prej mu nejde internet, no. Já jsem ještě opojil trošku, ty vole. Ještě mám výzvu, příště jedeme do Baltixy na Mytnice. Ne, to je dobrý. Jde o to, kolik by nás jelo, že? No tak jako no. Kdyby byl takový konvoj, tak to bysme tam stvrdli tak půl hodiny. No. Tak mi to koupu, klidně jedu. Máro, včera, tak, že? DLCčka. My jsme tam potkali podobné včera. Předjížděli jsme je. Tak jdem. Takže Máro je tady. Ta čůda už je tady na DSku. Jsou tady. Tak asi jedem, nebudem to zdržovat. Zatím tam dejte těch 70. Pak se uvidí, jo? Doufám, že všichni vezeme do 10 tun. Haló? Hlavně, že nikdo nebyl. Všichni žerou, kámo. Ty krása, já jsem čekal, že se tady bude přeřvávat a on je ticho, jak. Ani mě nikdo neodpoví. Však buď rád, to je nepodstatný, to je jednoduše jako kašně, to je 10-20. Stejně jeden krokem, ty vole. No já právě myslím, že to, že chci, aby jsme taky to nejmín těch 90. Tak, zdravím Wolfa. Píše mě jednu informaci, že Slovák je zas ve hře. Já je. Slava. Jako myslíte to Slováka, co jste se kdysi o něm bavili? Mm. Jo. Taky Uldo, už ti to jde? Jedeme, předek, vyjíždíte. Jo, už mám 70. Jo, já tady vidím, že ještě stojíme. Jete mi na brané. Já taky vidím, že stojíme. Ale kam se zabitečku je pí... Dostal na mítný bráně, jete, už jste viděli. Nějakej bačák tam stojí, vole, se se už rád, nebo já nevím. Bačák, nějaký... Kam se desítečku odstojí, co by to kouslo. Bačák. Co říkal, Ježíš, Radku? Říkal, ať říkal před ježitešku odstup, když se to dalo kouslu. Okay. Určitě. Beru na vědomí. Takže... Pak už se hejbeme vzadu. Tam jde.
Abych těch 90 dal v Magdeburgu až tu. Nevím, to jede první, no, ale měl 70. 610 je normální. Brzdíme, Homzo, brzdíme, brzdíme. Jo, kuko, brzdíme, jo. Ještě jedno, co jsi říkal. Kdo? Že se mělo jet 70. Že by se mělo jet 70? No já nevím, říkalo se ti, co se rozjíždí, já jedu zatím 70. No my jedeme 70 na ten předu. No dodržuji mám... akorát odstup a drž rychlost. Já mám tempo mat na 70, je to 70, jsem my vás druhej. Musíme jakoby dojet. Kdo pak jede z Miky zhruba uprostřed? Já jsem tady. To je kdo? Kdo? Jméno. Franta Josef. Franta Josef, druhej. Připravte se, jsou tady mýta, jo. Pravý průjezdný. Bačaci, nehoda, neprůjezdná. Mýta, pravý průjezdný. Tak, dík. Myšaku, sír na plotě, Hrašek vytočený o 90 stupňů. Co děláte tam? Hrašek se lagnul a sír to neubrzdil. Takže já to můžu odpískat. Mačkejte si ukládání rychlý, kdo to má. To jsem neuložil. Tak se načtí a dojeď nás. Kuko, přibržu, jo, Kuko. Jo. Okay. Máš tady mistře. Načítám se poslední možnost. Bacha jo, v někom z vás bude, takže bacha. No, bude na štěstí ghost. Ty vole, tam bude ještě... Problém je. Bačáci naplno, jo? Zbytek dojíždí teda? Co se tam zdrželi? To housenka, všechno v pořádku? Jo, v pohodě. Já si tu teda zkusím dojet do toho. Mára se mi tady laguje. To je trochu starší si doma. Já se laguju. To asi ne. On možná to dělá server, jo? Co všetko lagovalo, je proto to zalagoval já. Já jsem se teraz trochu dlhšie logoval, ale to jsem, nechápal jsem peče, jakože však. Já jsem ti určitě, tady nejsou mýta poky. Já vím, já jdu do levního průhu jenom. Já ti určitě nemůžu logovat, jdu na 75 FPS. Tak ono, FPS jsou jedna věc, pink je druhá věc. No jasně. Pink mám furt 50, furt. Tak ono, 50 není nejmíň, ale zůstane ani jak nehorázně moc. No, to by muselo fakt vylítnout mu, aby ho zalagoval, to je jedno. Před náma na pravý straně stojí kamion, nevím, jestli to je náš, nebo není, jo? No měl by se ozvat tady na tom DS-ku. Tam na kraji. Jestli... Je to bačák. Jo. Stojí do silnice, tak bacha. Tak než se hne na bok, bačák. 40. Sir, když tak nevědě, jak budeš obíhat bačáky. Já jsem právě uprostřed bačatu. Dobrý, dělám si tady místo. Jak můžeš? Bačat. I bačatu. Bačat. Tak to byste hodně dělal, když on se tank, stačil jo. Načíst. Pojď. Váš davý jazyk. Kurva, tak kolikrát ještě? Myša, trochu vypadá, mám přidat nebo ne? Já jsem teprve přijíždíme na tu mítnou. Teprve jo. Ještě 98. Tak potom řekni jo. Já vidím, já nevím, maximálně 10 hráčů před sebou na, to, na, map, na mapce. Podobné. No už jsme se trošku rozjeli. Řekne mi někdo z prostředka, jak to tam vypadá? Zatím v pohodě. Jste tam jakoby tak nějak jako konvoj, není tam díra. Nevidím nic, jsme přímo z house jako bačaci. Pohoda? Pohodáři se dojíždějí, jsme taky za sebou. Tak to tam asi osouta na 90. Provedu. My bychom vás tak jako tak bychom vás měli dojet. Pojď na konce před tebou, myšáku. Pokud, pokud nebude bouračka nebo něco. Jo, mám tam 90, jo. Myslím, že moje jezdění na spotřebu šlo právě do hajzlu. Ok, kdy pá? Protože jako jsem to neviděl. Maty, to bylo u tebe. Jo? Aha. Já nemám žádný lag ani nic, takže...
Počkej, kdo je za mnou, Doč? Jo, co já. No, tak to nebylo asi podle mě na mě, ten s tím lagováním. Tak to byl možná Doč. Protože mu se stává někdy, mám pocit. Co? To je jedno, dodržuj teraz pro jistotu odstup. No. Op. Housenka stíhá. Housenka momentálně tam nějaký lagy nastaví nebo něco, ale jede se. Já brzdím. Brzdíme, Honzo. Děkuji. Jo jo, dobrá. To je 64 metrů bar. Stojí se. Tady bacha, Alfe. Co tu si? Není Wolf. Nevím proč. Chcete přečíst, co mě četl ten, co mě psal ještě Red Wolf? No. Že prej. Ale dnes dostal zase banána. Je to úplně negramot. Kdo dostal? Ten Slovák? Jo. A těším. Jak se mu vyplatí dávat do těch her tolik peněz? Teď, když dostane ban permanentní, tak tu hru může zahodit. Že tam je to za mnou? Ono obchází banentním stylem, že mu někdo posílá ty klíče, ví. Nehoda, Piggy, vysí na svodidle. Sorry, Piggy. Rozezdu. Musím to vysí, je to. Kdo tam vysí? Piggy, kdo? Je to dobré. Obejděte ho a jeďte dál. A pak jeďte se na třetí rádu. On se restul. Většinou Myšákovi vysí, já nevím. Ano. Ale to bylo, že Myšákovi stojí. Honzo? Poslouchám. Abych tě nevypíchl oči. Ale bude to jedný. Stojíme, Honzo. Mám zpomalit Myšáku, no, když tam stojí. No, malinko asi zpomalit, tady se to asi zdrželo. Takže dám asi 70. Tady se stojí neprostřed. No, takže dej 70. Ty vole! Co? Ty vole, jste se tam kouzli. Co to bylo? Co je do piči? Bacha vpravo. Už jedu, pokud musím to celý kouslo. Musel mi zastavit kamion, ty vole, ale chtěl jsem to vzít. Dělal jsem ruční brzdu v 190. Ne. Já bych řekl, že chyba bude na straně řidiče, ne na straně kamionu. Určitě. No. Pan dokonalej. Zero techniky. Ne, tak jako to já nechci říkat, že jsem dokonalý, jako každý děláme chyby, to si přiznejme, ale tak ne, jako... Ne. Tady spíš udělal chyby ten PC asi. Brzda. PC Express, jo. Hej, brzda. Škoda, že jezdí, jdeme Marku, za tu. Marku, předjíždím, jo? A to na kterýho Marka mluvíš? To je Marek F10. Aha. Říkám, to nebylo na mě. Tak to je škoda, man, tady. Skoda, jsem byl, že Mára. Alebo Osita. Ty jsi Marek F1. Já se ospravedlňuji za Marky, taky je F1, to je Bobulák. Bobulák, ne? No jasný, ty vole, níž je, vole. Megasval. Stojí se, bačaci stojí, Hraško stojí. Mě to seklo zase. Hraško, prosím tě, přesun se dozadu na konvoj. Megasval má své Bobulu. To tady nerobilo nikdy, jakože. V pohodě, přesun se prosím dozadu. Stojí na onu, na to chytlo. Doufám, že to Hráško nechytil ode mě a když tak dopojede za mnou radši trošku dál, protože přede mnou Marko je v 10 občas chytá lágy, jo. No, pojď za tebou já, protože oba dva zmyky, co tady byly, už tady nejsou. Který PG je naše, tak 600 km. Stojíme, jo, než dojede. On je před náma, až 600 km. To je jako by bylo, nemá trasu nebo něco. Kámče, to si těžko dělat. Nemám trasu, no. Já potřebuji, jakýho města jste. Okay. Gothenburg. Gothenburg. Teď jsme, ano, teďka říkám, míme je Teborg. No, tak jsem tady.
Mika, Discord je tam trasa, na slupci. Před náma na pravý straně kamion zase, jo? Kdo co má za brzdy? Louda, co má za brzdy, že to nikdy nevybrzdí. A kolik jdete vepředu, když tak? Bečáci zase. Hajdre, nech mě se zařadit. Jo. Hele, Hrášek, nazdar. Jaj, Hrášek? Stojím na boku, tak nebudem na pravé straně, keď prechádzate. Yes. Obyte a se potom zaradím. Nevím, proč to bude mě v životě kniho bylo. Nedělává ti to. To já se dobrá. Čipičí, vole. S nějakým dublem, vole. Někdo se zařadil, že? Musel uhnout do levého. A teď nevím, co bude dělat, jestli bude ti přejet, nebo... Nic, zahrad se za ně. A já ho předjedu. Jede jak posraný houslista. Jo, hele. Dík, Aydre. Wolf mě psal, že dostal... Že nedostal permici. Ten prezi asi dostane, že prý mu do chatu psal, že je mrtvej. On, Slovák Wolfovi. Bože. Kdo mu může posílat ty klíče? Na to. Neřeš to prosím teď. Jakby jo, tam už hacker. Bože, on někdo kupuje, ale myslím si, že to není debata na dva streamy. No, ono se mu to všechno vrátí. No. Každá tady ta zloba, jste na streamu, tady přidání, vidíte, že to vrátí život. A jo, kajba je zdarba. To, poky, kde jste zhruba? Tak u pumpy. Teď se to chtěl říct. Ale nevidím to na mapě, nemůžu brzdit. Brzdit, brzdit, brzdit. Kudy zjelejte burkem, no tak. Ještě jako 950 km na mapačák. Jak se to tam kříží a je tam ta benzína. My máme už 40 víc. No tak na to je kolik násek je to pohodě. Mám 952, no. No. Pro tvé info, mezi Housenkou a Abačák mi zmizli oba dva z Miky. Jo. To vzadu oba dva, no. Sorry. Počkej, tam byl Hrášek a? Hrášek a Sir. Sir, kde seš ty? Sir? U pumpy. U pumpa. My jim tu pumpu, no. Víš, kolik je na mapě? Kolik máš Sir do cíle? 957. To se za náma, předjede ještě více. Tak to je někde za nima, no. Čo 957, jo, tak já se jdu do jiného města, ty vole. A mám 780, ty vole. Ale mám 936, vole. Do jakého města jedem? Máro, jedeš kolem Vodence? No, já nemám na stavenou. Když taky ty do Malma, Malmo. A, tak to bude ono. Tak to jo. Tobe to bude vést do Malma na přístav, no. No, to bude nejlepší. Zkuste Malmo, to ještě je hodně před náma, máte na to čas. To je pitolec, to proč si rychle. Mike je tady. Kdo? Ty? Proč jsem ti to říkal, že tady jsem? Já jsem tě vůbec neslyšel. Já jsem tě vůbec neslyšel, čau Mike. Před 20 minutama to říkal. Jo, říkal jsem to. Bude nás předjíždět double, jo? OK. Nebo se to aspoň pokusí. Tak ať si jede. Čipiči. Kupko, brzdíme, jo? Brzdí. Šáku, přibližete se. Co je Redilo? Redo si, co je? Mně se to laglo úplně, nevím proč. Vidí bavě, jak je našeho pruhu, jo? Co je mě stavil? Mě mám vyramoval. Ach jo. Někde jde za mnou. Mišáku, mám ještě tak přidat? Ne, se ne, mi tady teďka hodně. Taky já 90 nemůžu, protože oni jednou jedou 110, pak jedou 50. Kdo? Obřídí Jiro za sebou. Jardo, kdo? Tady bačáci jsou přede mnou, víš? No, a jednou jedou 110. Jasně, protože se snaží dojet ty před nama, před nima. Víš co, no, ale a až by dojeli Housenku, tak pojedu s nima těch 70. Konstantní rychlost bude na maximálně při tomhle počtu prvních 10 míst, bych řekl. Tak jo, pokyní do sopředí. Prvních 10 míst dokáže udržet rychlost 70 a rozestup. Pak už se budete muset přijít podle toho, abyste nás dojeli.
No. To není o tom, že si nastavíš, řekne se 70 a nastavíš si 70. Tam prostě se to musí dojíždět. Se jenom obávám, že vy jste na začátku možná zvolili moc rychlé tempo. Jdeme 70. My jsme jeli na začátku vole 30, ale stačí dlouho. Aha, já jsem myslel, že se jeli 90, tak zase ne. 30 jsme jeli a pak se to zvýhlo na 70. Víc jsme nejeli. Až teda, až teprve potom na 90 na chvíli. A to bylo chvilku jenom. Hele, já tady za pokyn taky vadím rychlost, jo. 75 a 60. Tak já za to taky. Taky ubírám. Ta rychlost je prostě jednou takhle, po druhé menší, jednou větší. Proč tady se jen? Nevím. Grálene, tebe se nemůžu zeptat, ani ty stojíš přede mnou, tak to nemůžeš vědět. On je proč jiný, ale se nezmění, to jsem si zvyknul. Tak pokud jste zatáčet, tak stojíte kvůli Grálenu. Nejde takhle. Pokává zase brzdy, na pravou, na levou stranu, ale na střídačku. My jsme někde před tou benzínkou. Maty, jeď. Vy jste teprve pod jedlitem bodkem před tý benzín, jo? Teď to míjím tu malou benzínu tady. Jo, malou. Tam ještě za náma jedna byla, Máro. Tam ještě jedna, no. Tak to jo, vám se ještě teprve tam. A tu. Ne. Nemůžeme se to ujebat, Hydra. Ty vole, vychodil vajgla z okna a okouřil to a jo. Si skočím asi ještě na záchod, to je. Vládne. Kuka přibržu, jo? Tě napálím třeba. To je normálně. Proč se tam přibržuje? Je to tady jednu je do 50, pak jednu vole z kilo. Já jsem tě slyšel, Ivane, dobré. Jeď si dopředu. Když pokud dupnou do podlahy, do toho zdího skýlí, jo, volá, už jsem si nesil nic. Já jsem se napal, jsem se otočil, víš. Tempo nejeď. To jsi chcel na lehátko, ne? No, to mám za sebou, abych si musel otočit. A mě nechci do flašky, abych se potom s tím zpět s čajem. Do chatu. Bacha, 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 nehoda. Ty, vepředu? Ne, tady vzadu. Zadu. Jak jsi daleko? Já? No, já to mám kolik kamion jsi před? Já to mám do cíle 888. A kde jsi až ty? Ty je druhý odzadu. To jsi teďka vyjel, ne? Jak vyval zdravý Petr Prokeš u mě na streamu. Taky zdravý. No Bumla čau, Petře, čau. Mám, čau. Vidíš, Bumla, že ale zpívat mu to nemusíte. Kluci, snažte se to tam dojet. Bez bouračky. Odstupy, jo, nemusíte jet nalepený. Já to tam vidím, mají některé ty tečky strašně na sobě. A jsou zelený. to nejsem já. Modré jsou zelené. Držte si ty odstupy a rozejte to. Tady vzadu. Je tady Carlos? Jo. Tyhle, co s tebou je? Co je? No tyhle, ty mlčíš, ty říkáš, to je naprosto nezvyk. Dejve, pohodě všechno? Soustředím se na to, abych měl dobrý rozestup a abych dojížděl úplně. Teď už si dám trošku, jo. Ujíždím. Zeptám se, kdo je z housenky poslední? Dej, 2015. Máro s tou novou grafikou a s celým tím sestaveným kompem je to úplně parádní, takže... Já si myslím, že to je boží, no. To vždycky, že na lepší se to krásně dívá. Jiná tak hra už potom. No. Na ten punový počítač stojí velký peníze. No tak. Jsem se poslal. Jde o to, z čeho upgradeuješ, na co? No, ze 40 litrů. Můžu? Siri, jdeš dopředu nebo ustáváš tady mezi bačakama? Hele, jestli jim... Jede před vás, jede před vás. Tak nech jede, protože jede s náma už asi nevím kolik kilometrů. No, on rád kecá a to mi nedělá. Bacha, víš jako. Prosím. Ty krám. Když uvidíš Matyho... Ty to tam vyvádíte vzadu. Počkej, kdo vyštartoval? Nech je vykecat. Tady to fakt jako skoro nejede, no. Loudo, jsi tady? A on je zamutovaný. On je zamutovaný, má obrovskou díru. Neslyší, má to rozbití. To je ten, co jsem vám řešil. Ty jsi na 500 km. Cire, už si to projel, jo? Jenom, že bys si věděl. Zpomaluji. A mně celou cestu přijde, že jedu sám, ty vole, před domů. Ta usinka jede, F10 jeď.
O, bacha! A vzadu to dojíždíme. Tady jenom se zase brzdí. Jenom na tady strašné lagy. Pozor, ty se tam laguje, bačac, jo? Bejděte ho, odkud můžete. Pojď jako cizí zařadí? Jako cizí? Jo, cizí. Sire, pojď. Já ho jdu vylagovat, počkej. Ne. Co to bylo? Drž se od něj rozestup, aspoň takových 150 metrů minimálně. No už se laguje. To jasně. Figgy to málem schytá. Už odbočuje prý na sjezdu. No dobrý. Ještě hráčko tady večer, máš to v místo. Já v tablu vidím jenom bačáky dva, to muž nic. Kolmo je dlouhé, ne? Ale nemáš to třeba, že máš slabší grafiku. Kdo? Na mapě, ne, myslím. Však jo, ale to může dělat taky grafika, že to nevykreslí. Jo, mapu, ne? Že to nevykreslí. Ale tapu, co tady? Jo, by the way, Mišáku, jsem zjistil, v čem jsem měl problém v tom nastavení volantu. No, tak potom, když tak. Ojojo. Vánoce jdou. Nic, já si tady natanku pod přičkojem. Vánoce. Mišáku, ty jsi úplně někde vzadu, jo, nebo? No. No. Takže až vidím tebe, tak už je průser, jo? Já musím tankovat, víš co? Ale Vánoce, další. Veselý Vánoce. Počkej, tankovat, proč musíš tankovat? Protože jsem byl tady a nenatankoval jsem si. Co ti to mám říct? Už je po Vánoci. Předili jsme nějakého toho cizího. Ale teď jsme u nějakého odpočívadla s benzínkou. Tady tankujou bačáci a Mika. Matěj, prosím tě, jedeme, máme po pravý ruce mamo. Tankuj rychle, já přijdu na zákon. Tak to nejsme zase tak daleko. Podjíždíme, no. Šup. Kolik to máš do cíle, Poky? 742. No, my máme 770. 30 kg. Na takový možný lidi je to dobrý. To je dobrý, no. Takže asi zkus tam těch 90, ať se taky projedete trošku. Díky, já stejně celou cestu jedu s vámi. No, hlavně já bych chtěl škupnout na 110, že jo? Teď jsem to chtěl říct, tak si to tam trochu rozjeďte na chvilku na to. Kvůli tabečku. Ok, roztáhni to. Ano, šef. Jenom na chvíli na 110. Ale další Vánoce. Sire. Vysekané je louda. A můžeme stahovat, jo, Poky? Tak stahuji, ale na chvilku budu stahovat. Na 90 teda. Ty jedeš nebo stojíš? Při tom stahování opatrně. Prosím vás, mýta. Pravý dvě průjezdný. Kdy vůbec zastavovat? Že levé a pravé. To mi tam budeme za dlouho. Louda se tam vysekal za mnou. Ok, asi stání na 80. Napište mu tam někdo, ať dozadu. Jo, já mu můžu napsat. Mára 80 dávám, jo? Puka. Co to sakra? A jo, hosteky se snad z dohledu. No však my jsme stáhli na 80. Je vás kousek dojedem. Housenky 95. Až je dojedem, tak zase tak na 80. Bačal si, jsou dvě volné brány, zipujte se. Letadlo. Šala, lalala. A mám blbě nastavený tempomat, chůvka. Sláva, my jsme se na chvilku i rozjeli. Ali Vachil. Nejel se na začátku, rychleji. Mišáku, furt to máš lepší jak tady uprostřed. Tady jedeš 30 nebo 110, zase 30 nebo 110. Tak aspoň nejedeš furt jakoby tou konstantní pomalou. On se utíš brz na plyn, Přesně tak, aspoň se nenudíš. Mateři jezdí ten pomatem. A kavče už je za dlou. No, myslím si, že teďka jsem u té velikánské křižovatky
před těma mítnejma. Tunel za malvem. A valte to do toho kopce. My jdeme tak rychle, že nás nemůže přijít ani vlak, ty vole. A i ta hoď by zase děla. Pamatujte na ty rozestupy, jo? Až se rozjedete. To máte všichni dobře, přijde, že jezdu sám. Ale ty mýta jsou dobře udělaný, tam se dá, můžou dva vedle sebe jít a pak se zařadit. No. Ježiši Kriste, proč zase brzdíme? Já jsem Mišáku podkaraný. Ono jde o to do toho kopce, že jo, kolik má kdo tun, že jo, kdo má těch 10, tak se rozjíždí hůř. Tak jestli jsi podkladaní, tak jsi úplně jde v píči, kámo. Ne, asi. A jo, nebuď chytrý zase, nebo ti to tam zastavím. Že bych si chtěl objednat pizzu, ty jako podkladaní, že jo. A to zvládnu. No ona si pokyjede s konvoj s někým jiným. No, to čekej. Hrášku, ty strašně laguješ, ale. Hrášek má je dozadu, ne? Jo, on, to já jsem vzadu, já jsem ho nechtěl předítět, víš co? Já jsem písal, že to nesmí za mnou, ale to je Majky. Při tebe nejdu. Pojď před Mišákem. No, tak to je, tak to radši půjdu za tebe. Tě. Pojď před mě, pojď. Pojď malej. Pojď za mnou. Pojď malej. Už ti dělám místo, pojď. Já bych dělal tačil do předu. Úplně. Bežičky. Chceš rozbit konvoj? Jo, vy tak letíte, že to ani nesmím předjet. Kdy tě jdu 70. 90. Jeden 85. Tačil do budu vedle tebe, jo? Já to vidím. Tady to láká na 110, ale. Že jo. Prostředek, snažte se dojíždět a konec. Je to láka na 180, takhle tak. Kromo. Co je kukačko? Už nic. Tak přátelé, druhý míta. Dvě levý průjezdy. OK. Nikomu ti pěska řekla, jděte rovně, no. Je nebudně. Potom prosím, pokud někde u toho kýlu zastavíme, jestli tam někdo bude čekat. Jo, za tím nájezdem, aha. Případně, jestli si bude chtít, bude si chtít někdo odskočit? Jo. Já. Nebo to pojede, nebo to... potřeboval trošičku, ale... Tak hele, tak u toho kýlu teda zastavíme. U toho kýlu zastavíme, dáme přestávečku. Jak dlouho? No jinak, jako dokonalý zastavení, já do toho nechci kecat, by bylo tady na tom mostě. Jo, to by bylo asi nejlepší, že to je nejdelší. To je dlouhá trasa jako prase, dlouhý odstavný pruk, ty vole, a... Pokud by to dal na začátek, tak se vyjdem všechny, no. Já to beru, že by se tam teoreticky měl někdo přidávat, kdo nemá DLC. Bylo takhle, aha, jo. To někdo psal, že se přidáš tady, pan, no. Uvidíme, jestli to bude pravda. To já jenom dneska přišel domů, říkám. Tak se můžem vrátit, ne? Když tam jdu, nebudem se vrátíme na most. Budeme co volat. No tam, vy nejste Míro před tebou. Já nevím, ty vole. Kdo jsou bačáci, ne? Bačáci tam. Rozestupy, ajte. Jestli by to počul, jestli Maro. Lonče se vypnul moto. No. Ty se cuvali. Ta celý kon dostane ban. Za vrungvej. Ty vole, zase, ale to by ten admin, co by nám dal ten ban, všem ty vole, ten by byl nejlepší ty o tom tej týmu. No? Takže včera se dal 32 hráčům ban za vrungvej. Naraz. To by se jenom kolegové ptali, jak jsi to dokázal? A unil to zvolil. Tak to by byl rekord. Já se na to vykašlu. Brzy. Předjeďte, já už na to vykašlu. Hydre, dozadu. Jeďte. Hydre, odstav se úplně na konec za alfa. Jo. Jakoby případ, kdybychom vjeli s konvojem do Anglie, všichni bychom zapomněli, že se tam jede vlevo. Potřeš? Vronvoj. Janko, on byl Hagal, on byl HG Logistics, konvoj. Vlacha. Oni se bačaci odpojili ještě dopredu, prešli loďou do Anglie a všetci išli v protismere, za sebou, ještě aj za adminu. Ještě admin išel v protismere.
Ty říkáš jenom protestu, ajte. Ale admin ne, protože ti řeknu. Ne? Jediný admin a já jsme jeli ve správném pruhu. Aha, dobré. Ještě lepší. MHD driver, za tebou se zařadil nějaký viking, jo? Já jsem admin, takže vím. Upoky? To bylo hodně, no. To by bylo hodně. Odence. Kolik do cíle? 564. Tak 4, no, 564, no. A jsme u Odence, jo? Odolená voda. Odolená voda. Že on někdy předjede zleva a někdy se zařadí mezi nás, tak pardon. Ta není daleko, hele, ta vodolka, to není daleko. Jsem ve městě. Mára, jsem ve městě, jo? Jako jak? No, že na 60 mi to dá. Jo, takhle. Ještě jeden za ním. Miloš! Pokud tak to stáhni ten tempomat na 70 na chvíli, mi zase tím, tím neujedem. Jo. Obrovský rozestup ode mě. Tango radši Miloše nepřipomínají. Miloš je tady. Švédskej Miloš! Jsem vyjel z města, jo? Carlos? Mm-hmm. No, co jsi říkal o Loudovi? Že Louda je 200 metrů za mnou, že většinu času jakoby je hodně za mnou. Jo. Tak on tak jezdí. Louda, on se hlavně neumí rozjíždět, mi přijde. Já jedu za ním a neumí brzdit. On vždycky má rozestup jak kráva, ty vole, tak a čekám 2 hodiny, než on se rozjede. Zkusím napsat... Teď víš, zkusím on má autobus. Zkusím na něho promluvit do vysílačky, snad má taky 10. Loudo, jestli mě slyšíš, pojď dozadu, zařaď se tady za náma dozadu. Díky. Budeš se stát někde na benzínce, nebo tak? U toho kýlu, tam je někde benzínka. To je ještě před ním, ale... Tak si nás pak dojede. Hele, jedem zatím 70, jo, než se dostanete si oden se všichni. Myslím, že to Louda neslyšel, protože vedle mě je odstavenem a je zase neubrzdil. To řekne, že kdo má 19. No, zkuste někdo do vysílačky, kdo má 19. Kuko, ty máš 19, Kuko, funguj. Když mu nejde zvuk, tak mu těžko půjde vysílačka. A možná hrajo? Ale já jsem mu psal, nevím, jestli to viděl. Zkusím to poslal tak, zda. Tak jim napiš ještě jednou. Odjeď si, Máro. Já ho tady vyramuju a bude. Jo. Tak až vyjedeš odjeď si, tak řekni. Jo. Myslím, že neslyšel, protože je furt za mnou. Tak mu napiš. Už jsem mu psal. Jo. Loudo, pojď. Lak. Lacha, předjíždí nás. Co tady děláš, Huml? Ale v pohodě předjíždí. Himmel, Herrgott. Lacha, Majky. Jo. Už jsem za Odenci. Za 60. Tak co děláš, Magore? Pozor, ze zadu cizí, jo. Huml stojí. Pozor, bacha, Huml tam dělá blbosti. Slyšíte okay. Mě? Jo, jo. Ze zadu jede cizí, jo? S podvalem. Nebo co tam má? Se lagnul, nebo okay. Naboural zapad. No, 80. OK, mám. Já čekám na tatu, kdo je řekne. Říkal to Míša místo mě. Mám pocit, že Louda neodpovídá, protože ty jde za to je... Kuka, přibrží, přibrží. Nic se tam nepočuje. Jedu do levýho průmu, jo, Marku? Však už za to se jde dobře aspoň, jo, tak... Ještě jednou? Ty za to se jde dobře. Většinou prvý. Oh shit, brzy za mnou. Ty jsi říkal, že budeme stavět? U kýlu. Předjíždí kam. Ale bacha, předjíždí mě, jo? Bez hovoď. Jo, vidím ho. Za chvíli pojedeme okolo SDRku. Wow, teď jsem si úplně nevšim. Vole. Sorry všem, jestli jsem mě... Hlavně, že dávám výstražňáky. No, já jsem chtěl dát taky, ale já jsem nežil dal výstražňáky a pak jsem to brzdil. No, on bude, bacha jo, bacha už. Prosím, on bude asi sužit doleva, jo. Brzdíme, brzdíme. Tak já čeru doleva, už teda. Sorry. Radku, jak se tam můžeš nacpat? Já naramoval mě Louda, pěkně. Bacha, nehoda. Já to vidím. Další nehoda. Dobrý kusy zádu, sorry. Morbočil? Jo, sižíš dolů. Já jsem ho neviděl, jo. Neviděl, vzadu stojíme. Sorry, Juris. Takže 70, jo? Ale jedeme, jo, ten Louda si ani nečte čet? Nečte asi, nebo ho má vypnutý, já nevím. Tak ho neřešte, jedem. Nebo on tohle to nestíhá. Chlapi, berte to tak, že tomu chlapu je 60. Jo.
Jo, a on to prostě, on tohle to fakt nestíhá, no. Tak prostě podval jde. Je důležitý. On si, to, on si tři, nechtěně zmáčkne v devítku a můžeme mu psát, jak chceme, že jo? Počkej, Louda, to je nějaký 60-letý týpek. Ano, ano, to je starý týpek, že to hraje vůbec. To tam má Messenger. On je nějaký profesionální, on je profesionální řidič autobusu, jo. Jako ale od lopty jsou. I na kamionu jezdí, jo, takhle. Všem východu. Psát ale může, prostě tahle ta technika, to teď mi odepsal, sorry, sorry, Carlos. To Míra. Říkám, těch tipků tady je víc, ale okolo 60. Jak se hnedka připomíná. Někdo na to moc není, víš co, ale snaží se prostě, tak se snaží. Já jsem teďka viděl takový fajný sestřih, myslím, že to bylo nějaké německé video nebo něco takového, kde se seniori učili prostě, že nějaký týpek jim dal prostě se zajedou Eurotrucky na volantu a to, tak tyhle absolutně jim to nešlo jako. No, no. Tam jeli, prostě točili volantem úplně na druhou stranu, jeli do svodidel, i tak točili doprava, úplně nezájem jako. Myšáku. Kde byl temný, kde byl? Provere, brzy. Ještě jednou, Ivan. Jestli měl temnýho. A jo, předjíždí jaz, jo? Nevím už. Jo. Protože je mezi náma. Skoro temný byl zapačil. Pokud předjíždí, jo. Bačákama jsem vlastně byl. Temnej, předjel si asi 3 nebo 4 bačáky. Tak je tam když tak půst. Před sebe. Jednu tý holce, ne, to se lagovalo, ta utekla dozadu. Mně se to nelaglo, mně se vypnul motor. A kde tady jedeš, Lončo? Protože já jsem to nevěděl. Já jsem to odpila, protože potřebuji... Ještě kdo hraje, brzy. To není něco. Tam je to normální. Mišáku, můžu tam dát 80? Já Lonuky neslyším. Ještě ne. Můžu tam dát? Ještě ne. Lončo, ještě jednou. Já jsem se odpojila, že potřebuji jít plnit pracovní povinnosti. Jo, takže už nejedeš. Tak to nebudu řešit. To ne. Dobrý. Máš se. Hele. Jinak, jestli můžu ještě mluvit? Jo? Jinak jsem byl za konvoj. Jo. Já už tady mi... Díky, že jsi přišla. Aspoň na to chvíli. Tak čau. Čau. Všichni. Tak co tady u té benzínky? Jedeme. Tak my jsme na hranicích, jo? No, my jsme už. Jsi docela dost daleko. Z Itálii, ne? No ne, my jsme na Turecky. To kecáš jsme maďarskou igen, vole. No jo, to je bobu. Vyskovám Lakatoš, Vinetu. Lakatoš, Vinetu. Ale 420 do cíle. Kuko brzy, jo. Vinetu, ne? Máme 450. Já vidím kýl. Mám zastavit Mišáku pod kýlem, jo? Tam jak jsme se včera to zastavovali a čekali jsme na... Jurij, zjeď, teď nevím, kdo to byl. U toho druhého výjezdu prostě. Stojí už teďka, už to vidím. Já jsem to zapomněl od čerejška už. Jinak je to na DS-ku. Nemám se ti podívat na DS-ku, teď konič jedu, věc. Kustáv, nebavil. Já se ti kouknu poky. Ne, dobrý, já si je tam... No, co? Je to, nevím, ta první velkou šilku na kill. Poky, ty mineš vlastně první sjezd od kýlu. A tak jo, ten no? Druhý. Jakože mezi ty sjezdy se nevejdeme. Jak ale jo, podle mě ne. Ty vole, nevím. Tak když jo, se hodně namačkáme. Jo, to bych se hodně natěsnat. Kolik to máš, Mišáku? 432. 396. Tak to ne. Já mám 396. No. Teď jsme tady jeli pomalu, takže... Jo, až zase na tým druhým sezónem to bylo nejlepší. Jo, já jsem se na 624. Teď máš 422, takže nějakých 30 km rozdíl máme. Ale kolegové naproti... Taky nějaký konvoj nás míjí. Tam někdo... Grala, kde před tebou? Graven. Celkem zalagoval, nebo co to bylo? No. Kantuli. To já si rovnám vlaječky. Jo. No jasné, dopadlo. To je potřeba. A skoro vyvratíš. To je nejlepší čas na rovnání vlaječky. Jedeme, konec. Jdeme skoro padet, ty vole. Pak. Vidím, tyho, první ty kral. Málem za to měl. Jo, ty vole, já myslím, že to byla maďarština, Ivane. Jo. Jsme skoro u pivu, jo? Mm-hmm. Já jsem maskopinu na mezeru, no. Dobré. Dobré.
Třeba tady stojíme, jo, nebo co? Ne. Řekneme vám čas. Ještě dál. Ale už se asi budeme pomaličku řadit na to, no. Na já už si pořídím asi, já si pořídím kolo, to bude rychlejší. Nešlo, ozval se si rotopet. To budeš rychlejší. Vole, no, ze Slovenska. Králené, už vám ten panelák tam zbourali. Sorry. A ten, co vám zkoušel odstartovat do vesmíru. Jo, to už zbourali dávno, to už dva týdny mimo. Jo, už šel v zemi, jo. Už dva týdny, to, oni to zbourali hned, co to, asi týden na to. Už je nehoda, nehoda. Taká nehoda vzadu. To je na, víte, na Češi dovezli těch rybířašků, víš? Jo, a Slováci z toho měli ho hokej, jo. Kuko, proč stojíš? Blížím se k prvnímu sjezdu, takže jdu k tomu výmo. Kuko napsal, přijdu hned. Tak nevím. Tak jsem se měl zeptat, který den to bude. A jaký rok? Přesně tak. Nech ho tam stát, on přijde za chvíli. Šel s močkovým mechtířem asi. No on to nemohl vydržet ten kousek. Ne. Taky k tomu nemám daleko. Žabanta. Na začátku, když jsem tady mluvil o svém wasabi a nutele, tak mi někdo nabízal plynu, teďka by se ho dělal, co? Nebo se k tomu se dostaneš. I na to jde. Vydeš pár let. já už se beru reálně, víš taky. No, Míro. Co? Hele, Mišáku, tady stojí nějaký kamion, jo? No, tak to je asi někdo, kdo čeká, ne? Vypadá to na Čecha? Nevím, ještě určitě. Tak je logistik. Bečáci. Ne, to nevím. No. Muller CZ. Bečko, no, ano. Bečko. Tak... vy a ta ho ubejte, no. Tak se připravte, jo, za chvíli budeme zastavovat. Mám si tak za to asi, jo, viď? Že? Asi za ten CZ sedu až. Mě honem, už mi prostě. No, já bych to právě dal před něj, že jo, abyste se tam nepletli nikde. Jo? Hle, já taky. Takže budu brzdit, jo? Jo. Tady před tím mostem to zaklopí. Brzdíme, zastavujeme, jo, tak co, brzděte. Kájo. Je dobrý, vy jste 30 kiláků někde před náma ještě. Kájo. No. Ne, Karel. Taťu. Volary, ale ještě stůj. No. Jseš tady? Jo. No. U mě tady kouká vůd na prdel, pořád. Volary, ještě stůj. Asi tě má rád. Píše mi jiném rovný dánčák, jo. Mario. Co? Bačat jede, nejede, Miller? To jste nějaký čeká. Čeká. Buller, zaštavujem. Jo, Daniel, dá. Pozor, Marek to otočil. Buller, stůj a počkej na hajdu. Si nedechal odstupa, jak jsem šel trochu na brzdě. Ticho, prosím. Mišáku, tady stojí nějaký CZ, Tuker CZ. Návěsem. Jak? Krtek. Tuker. Tuker. Tucker. A je tady na DS-ku? Tucker, nebo jak? Nevím, jak je na DS-ku. Až zastavíte, napište mu když tak do toho. Stojíme. Tak mu napiš do chatu, jako jestli má DS nebo co. Konverzace probíhá tady. Tak stojí, to je rozhodně. No tak dobře. Marku, ten tak dobře couvá, viď? Tak kdo potřebujete, tak šutíkejte na ty záchody, jo. Já jsem nepoňal, stavit. Ale cigareta se dá sežrat za letu, nebo? Za hele, vy teda stojíme jakoby mezi těma sjezdama a nájezdama, jo? Na sedmičce. No jasně. Mezi nima. Mhm. Dobrý. Je pauza. Protože už se tady řadíme ke kraji. Stojíme, aha. Ne, no, my stojíme, ano, budeme stát mezi nima. Ale jsme... Kdo tam kecá jiný? Jsme tak dlouhý, že to přijde... Tak je řekl, nás halaguje se. Vydáš levně. Stojíme nad tím výjezdem, že jo? Jo. Já nevím. No, už vidím raketeček, takže pomalu budu zastavovat. No, už prsete, no. Ty tam máš na seru skvač? Piči.
Kolik bude? 4 minuty. Ano? Dáme vám 5, ono to bude 10. No dobře, ale musíš dát čas, musíš odpočítávat od posledního za staršího, že jo? No, ne? Jasně, to ti první mají výhodu. Vepředu už se stojí, že jo? Už ano. První můžou odjet. Už stojím já. Už je u konce. Kolik je? 59. 20.00 přesně. No 20.00, tak kolik dáme? Těch 5 minut? No, těch 5 minut. Ale on se ptá, který je to Rom? Rom? Gejzala Katoš. Ty bylo to je Maďarsku, ale. Fišák, můžeš bliknout na kameru dálkový map? Jak si Gánek vyšitej. Dálkový. Děkuji. Hrášku, zastav se! Co to je za blazna? Proč tady mezera, jak jsi měl? U bačáku. Honzo? Já už popojíždět nebudu. Jenom to tak roztáhněte, když tak, kdo je tady. Já myslím, že už to stojí a už to zase jede. No. Co je, Kuko? Vejdu se za tebe. Jo, vejdeš, ještě tam nechá ten... Stojíme. Tak vejdeš, pojď, pojď, máš tady. Dík. Hlavně mě zase nezbourej, ty vole, nebudu dostat přes držku. Neboj, to já neumím. Ty vole, vás tady a tím lítačkou. No, to byla krásná úloha. Ty ve, stojíte kam až, ty vole? Už, Kuko, zařadí. Jo, vidím. Mišák, já si želiš bramburky, já tě vidím. Nevím, kdo má toho týpka na messengeru, ale zaškrť ho. Zaškrť ho. Typci nechlapou. Já jsem chtěl udělat fotku, ale vidím svůj kamion, potom poslední kosu. Vzádu vidím jenom, jak blikají blinkry, před jenom blinkry. To asi nechlapí. No. No hele, já jsem to proletěl tou volnou kamerou všechny ty kamiony, takže já to ze záznamu potřebuji. Jo, vidíte, já ještě udělám. Hele, nejlepší je fotka na benzín. A nebo na tom odpočívadle. Ale já potom ještě na tom, kde jsem ostatní nebyl. Yeah. Tyhle ten tam má rostojí debilně v tý křižovatce, ty. Mu necelý našiknul. No. Mě to nevypadlo? Ty do toho teda mlátíš. Ty se mi rozlítla klávesnice. To je jak křeček, když to se snaží do sebe narvat to zrní. Ale je tady ten tracker CST tady už? Ne. No on tady docela špatně stojí, tady bokuje ty vole. Bože. To je píča, ty vole. Okay. Kurde, to no. Je hudle. Prosím Honza, vás, ještě ten, kdo tam říkal ten, jak je píp, tak prosím vás, ještě jednou dělám stejný tak. Záběr, nemluvte zase tak, jo? Omlouvám se, jo. Hele, kde je ta čůda? Já stojím za Majkým. A to jste za Mišákem? Já jsem, za mnou je Hrášek a dva cizí.
No a Míšáka máte před sebou. Jo. Míšu máme před sebou. Jako tebe jako posledního, dál už nevidím toho. Hele, tak zkusí... No já jsem na lítačce. No jasně, ale dej si tabulátor. Ozubený kolečko. Jo, za mnou je Huml a housenky. Giro.cz. No, mám. Záložka graphics a ten draft distance. Zkusí trošku zvýšit. Moje na to dělá to i. Tohle dělá, já to mám na nějakých 70%. No a to mám tak ve tři čtvrtě. Však, já jsem rychle zrednu. Nic, vidím tě jako posledního hod. Tak nevím, co to znamená. Na lítačce další kamion už nevidím, to nevadí. To jsme taky... Ale já vás vidím dopředu. Já vidím. Já taky. Jo, já taky. Špatná verze lítač. No asi jo, no, protože já pak vidím Míšákov kamion jako poslední. Já poslední nevidím. Tak víc to třeba nevidí, nepotřebuješ vidět. No já jsem to chtěl natočit tu nudu, že jo? Giro? Ale někoho to z nás vykoplo. Někoho z... To začne víc lidí asi. Giro je tady na DS-ku. Asi ne, no. Asi je mutlej. Ježiš, teď jsem zapomněl jméno. Kamil. Kamile. Tady je taky, Giro za dojem. Jede vás. Od vás. Všel vepředu. Připojím se. On jede furt dál. Pryč, jde. Ale jak minul pokýl, tak mě zmizl. Jo, přede mnou. Na výjezdem zmizel. Jak jdete tu? Ale jak lítám lítačkou, tak mě mizíte. Když se couvám lítačkou. Jsem říkal, že tam vidím jenom blinky, jak blikají. No. Škoda, ty jsem to chtěl natočit. To mi pojďte nejistotný. Nevadí. Čili když já si to zvýším, ten draft distance. Jsem to dal na 100%, tam nic, je to stejný. Možná po restartu. Asi jo, co spíš po tom restartu, no. Pište si do chatu, kdo je tady. Mari.cz. Tam se housenky, jsou tady všichni? Z housenky. Já jsem ready. Já taky jsem ready. Já jsem tady taky. Ready. Dobře, tak housenky jsou připravený. Mhm. A ty skočí jenom pro prášek, hned se zpátky. Navijagruje brzo ještě. Než zabere. Musíš počkat, než zabere, ne, ty vole. Když zabere, tak to je potom v prdeli. Mizeas, jsi v tom. Já už jsem tady pořád. Jo, dobrý. Ne, já jsem tě jenom psal, ale chci, že jsi tady jsi, nebo ne. No. Já jsem tady. Kdo byl za tebou? Louda. Ten tady není. Louda, jo, je na desku, je, ale. No, jinak jo, ale kamion tady nevidím. Zmizel, ale stál za mnou. Nejspíš ho to koplo, možná nepsal dobře. Tyjo, kdo to tak má, tí, tyjo. Mozart. A že to je jak Bobber do stavu, když jsi kol. Prosekej ten volant. Neměli bychom už jet? No, chtělo by to. Já si myslím, že pomalu můžem, protože stejně než to rozjede, než vyjede poslední, tak stejně všichni směrno dojde. No, tady. Už je 8. Takže jedu. Teď ještě dva předjíždějí. No, ještě počkáme teda. No, už jsem se rozjel, ale jsem tady v pruhu dobrý. Humle, když tak dojde za náma, jak se to rozjede. Já si ověřím housenky Maru, můžem, můžeš. Jo? Kuka, jo, jedem. Kuko. Nejsem. Humle, jdeš dopředu. Bacha poky. Já vím. Miro, Miro, kde bojí to? A 70, jo, Mišáku. Jo, já tě dotáhnu. Zasraný iPod, padlý. Máte, proč? To je nejlepší značka. Alfe. Bacha jo, bacha jede ti tam. Kurvaj!
Pojede nebo nepojede? Uklidněte se prosím s těma slovama. No jo. Ale my jedem, jo. To ještě můžu si udělat jídlo. Už nejedem. Jury z Bacha ještě Luda, je ne za toho, tak ho půjdu. Luda zase. Co asi připojilo, až když jsem zrozil. Bacha jde za náma, jo? A potom jsem zpředet. Náhodou mě neslyšíte, že ne? Jo. Co? Ano. Jo. No. Ha? Jaký šťastný. Hej. Luda zapnul repráky. Nezabudu ale triky, ty jo. Tak, Loru, co se stalo, že? Nebo jak to, že už ti to jede? No, je to celý divný. Ale on, když je Jack asi 10 cm od stěžky, tak to nefunguje, že? Takže jsem trefil, Majku. Počkat, trefil se do díry, no. Kluci, jaký Jack? Když jsi mi psal, že máš USBčku i ty. No, ne. To jsem taky. Ne, já to mám dlouho zapojit, tak, ale myslím si, že mám USBčku, to je jedno. Ale ono to bylo prostě odpojené. Kabel dostal Viagru a natáhl se. Zkrátil spíš, ne? A jenom se tě zeptám. Ludo, se tě zeptám, ty čteš chat ve hře? No. Jo. Jo. Jakože odpovídáš to jo, ale když já ti tam píšu pojď dozadu, třikrát. Jo, počkej, ne, moment, jo, já mám blbě, já si musím vykopnout tu hlavní panel, si musím vykopnout, protože já nevidím chaty, víš, dole. Aha. To má ve okně, tam má hlavní panel ze spoda, že jo, tu lištu. Já jsem vůbec zapojil panel, to mám kvůli druhé obrazovce. Takže on to prostě nevidí, ten chat. No, já to vrátím zpátky, to je na houby. Já pak nevidím chaty. No, vidím, ale takový ty, co jsou poslední, ty další, jo. Tomne, jedeš? No, jedu. Jo. Druhá obrazovka je dobrá věc, ale na tyhle ty společný to není ono. Ale Mišáku, ten tracker jede s náma? Já nevím. Asi jo. On jede úplně dozadu. On je prázdný úplně, nic nevěze, nebo já nevím jak. Je s náma a jde úplně dozadu. Pacha, on to nějaký film předjíždí. On stál u toho kýlu právě tam při tom překojovacím pruhu. Aha, jo, já že jede přede mnou, až nevím, jestli asi krávno bude. Máš tam auto. Bude nás tedy, že Miro za chvíli, jo? Já se přidám, jo? Jdu k němu na to. Musím změnit nastavení grafiky, mě světla tady září do Dux. Měníme pruh. Tady stojí kamion, to je ten bačák. Vypadá to na něm. To je Giro. Proč stojíme zase? Ne, housenka tady stojí. A, housenka tady, ano. Housenky? Jo. Je ten Giro. Ahoj Giro, tak prosím tě Giro, zařaď se za Dave'a, ne před Dave'em. A jde přede mě, já už jo, promiň, stojím. Já povodem. Ještě, že jsem jel na kraj, ty vole. No. Hamzi, jeď. Kavio, kde jsi odstup? Já jsem ti viděl, že v pohodě. Beru na vědomí. Ne, ne, brzo. 220. Kuka bacha, brzdíme, jo? Stojíme, jo. Ne, fakt. Jo, jo, už tak brzdíme, jo. Bacha. Když jsem viděl kálo. Dobré, brzdíme. Bacha, ten tracker má fyziku aj, jo. To si děláš srandu. Ne, teďka klouzal návěsem do mě. Ty vole. Hej, proč si někdo vezme fyziku na konvoj? No. Protože nečte asi to, že jo, není tady na DSku. No, ale to nemusíš, ono stačí uvažovat, že prostě taky fyzika na konvoji asi není to nejlepší. Není to Mišák, tak v tom případě já neuvažuju. Já jsem ho chtěl. Není to Dildo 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 Já jsem s ním bodil celý AS konvoj. Slyšíš mě teďka, že jo? Jo. Bacha, on to brzdí, on dostal smyk, vole. Napište mu tam, ať jde dozadu.
Ty vole, tady dělá ty vole, fakt ty vole, no to víš, že tam má mod, vole. Co děláte? Temný, šlapni na to trošku, ať je to žena. Myšli, pak se udělí pro mě část minutku, dvě, jo? Jo, potom. Až bude chvilka. Co je hovno, nevíme, co tady se děje. Jo, stojíme, aha, sorry. Jen dotaz je Gyro, se dobře připojil. Jo, zajel před Hanze, Hanze opustil. Dobře. No, no. Ruhan. Hoši, tady se budu brzdit. Co se tady děje? Já jdu. Nevám. Měníme produkci, ty vole, dobil to zlá vesnice. Ty vole, to tam dělá, za to nemůže, ty vole. Tak se dej na tlačítko nebo něco. To nemá volant, to má popratě, ne? Vypadá jak ten náš doktor ve městě. Tlačítka snede jsou celý, ne? Myslím, že to je 200 km. Bacha, předjíždí. Myšák dneska se to udělal hodněkrát. To předjíždí, jo? No, pro jistotu. 154 do konce. Ale Mišo, jestli bych měl čas, přemýšlej o tom, mám volant 15 stupňů napravo a neslyším tlačítko, který mám na mluvení, jo, vůbec. A neslyším skány. Ono s tebou nemluví? To bys měl zahrát doktora. Co ty s tím zase provedl? Jako kdyby se mnou Discord nemluvil. Jako napůl, jenom jo, mikrofon jde, ale nic víc. To si musíš vytáhnout ten toustovač a do dvojky. Kontakty, zkus kontakty. Já mám to sami na příkladkách. Ale že jsem měl nastavení volantu, to je nějaký celý divný. No to s volantem nevím, ale já mám to sami na příkladkách. No právě to, to je úplně asi. Mozart se zase rozvěl. Ale Mozart jede s náma. Konvoj? No ten, co mlátí do takové vesnice, jestli s náma jede konvoj. Jo jo. To nebrzíme. Jo jo, poslouchám. Mousenko. Jo, proč? Taky jsem si všimnul. No Slavo, my jsme se rozjeli na chvíli. Ale čiže? Že jsi měl ten stream, Mišáku, že jsem viděl, co se tady děje, že jsem se mohl připravit. Můžeš začít brzdit, Mišáku. Jo. A budeme cvížet, jo? Cíla, ozvěna. Ano, tři. Ale asi to neslyšeli, tak to ještě jednou řekni. Že budeme cvížet, tak se připravte. No, už tady brzdíme dávno. To víš, jo, co je? To říkej těm vzadu, že budeme sjíždět. Sjíždíme za chvilku. Honzo zase kose ti varovky. Vylez jsme na pojď mi to říct Máro. To se zubne za 100 km. Housenka pomalu do zatáčky. My jsme teďka před tou benzínkou velkou. Bacha, co ova tam, jo, s arkama? To je raban. Pokyn? Kde je Nevo? No. Nevo je na 60 stav, na chvíli. Na stav konvoji. Bacha, skupu, jo, bacha. Igor Magor. Ne? Sorry, u mě. Aha. To už jako čekáme na sjezd, ty krásu. No, my jsme to stáli na 60, jo. Ale i tak, ty. Kolik to máš do cíle? 84. 123. Dlouhý, jo. To je dlouhý konvoj, ty kouká, ty bláze. 340 kg, no. Stojíme na sezdu benzínky. No. Cože? No, za benzínkou jsme. A za benzínkou. Bacha, někdo jsou tady kurva. A vesral se mezi nás nějaký kosmosanty. Co se dá dělat, no?
On to jako vycouval, ale vecpal se mezi nás. Jo, vesral se přede mě. Tak ne. Tak Paloš. Sorry, já dobře koukám. Doufám, že pojede celou cestu s námi. Tak my už toho moc nemáme, že jo? Já moc nezbývá, já jsem na 83. No, ještě 1300. Já jdu do Itálie. Vole, tak to bude, já chtěl 1300, dobrý. Protože má očekou. Máka předeš ty kraker. To je tak, když si nestíhneš nainstalovat speditor. To bylo dobrý, jo. No to by se radši teda neptat, kolik to máš do cíle. Tam jede kamion v proti směru, nějaký random cápek. Nebyl, no. Ne, říkali random cápek a nejde. Já mám před sebou toho týpka s darkama a růžou ten. Jak ho předjeď. A on ti nechce žádný dát, no. Před něho. Jo, hele, on zahnul. Děkuju. Potom mě se bude snažit předjet ten konvoj. Jo, snaží se ho předjet. Má šanci, jedem 60. 30. 110. Bacha, na odstupy, jo, odstupy si držte. 50, no. Bacha mi rob. To tady bliká na té věži, ty světlíka, jsem se ani nevšiml někde. Bacha mi šeku. Ne hovado, ne Honzo. Takový odstupy neřeším. No tak na věžích většinou je červené světlíko, aby někdo nějaký pilot umylem neudělal 9-11, že? Jo, by ho nesil no. Nějaký kamion, jo. Ta věž je docela malá, to ty stromy jsou rád větší. Víš, no, jakože letadlo. Brzdíme, jo, brzdíme. Bože. Je vtipné, že jsme vyjížděli přes den a budeme končit. Ten zase budeme končit, neboj. Myšlaku, na konci s navěsama nebo bez navěsu? Bez, jinak se tam nevejdem. No tak to je v prdeli. Tak se to nás bukám. Výloh někde jinde. Budeme odbočovat doprava. Já se tady to ještě teprve došlo, proč říkáš, že to je v prdeli, kam to bylo v podě. Lácha, předjíždí, bude nás předjíždí ještě do konání. Čáku. Má tady smolíka. To prdě. Teď si nebrzdím na to, dobrzdím spíš. Lácha, bácha, dejte bácha. Jo. Wow! Já myslel, Mare, ty stojí kamion, jsem viděl, že to tady jsou tří, jo. Já bych se nedivil, kdyby tady stál nějaký pacient. A prostě to je? Nás tam někde inteligentně nechám. Jo. Jako opatrně. Tady je gravené, tady je zatáčka doprava, jo, tak mi zastavíš kolko. Ale já jsem zadu, víš? Jo takhle, no tak to je. Jo, zastavíš na FAO. Tak to můžeš jít. Tak to už je dobrý, když tady máme 16. Jedeš Korovka a předjíždí a někdo jel tady na benzínku, nebo co? Ono. Já jenom projedu. Pod prvnou nás. Prosíme. Jo, kloudu si tyhle srandy. Ty vole, ten poskonou, ale krajinec ukrvenej. Při konvoji si projíždí za tu benzínku. Vole, z levého kruhu, vole, mi tam... Bacha, vpravo je kamion, jo? Mára. Jo, vidím. Bacha naproti. Tenhle typ Ukrajince, Pepane. Kamion naproti tady vyjíždí od firmy. Skoro se otáčí a jede do proti směru. Grolane, klidně se zařaď. A jo, počku tým. Máš tam. Bacha, tady jsou už Korovko blbne, jo. To zablokoval, ne? Nebo jede? Klasika, Škodovka největší. Největší rváč? Sire, vůbec nemáš fyziku, že? Jenom lehce. Jenom lehce, Sire? Jako tvůj navěs šel momentálně do lesa. No jo, a víš proč, protože to bylo v zatáčce, jsem šlapl. No a ten navěs jde do bohu. Já vím. Ale poznali jste to až teď, no. Fakt jo. A my jsme se o tom bavili. Ale do teďka jsem jel v pohodě, takže v klidu. No to ještě jediný štěstí. To máme dostavit. Já totiž brzdy nemám naplno, protože vím, že když máš brzdy naplno, tak ten návěs kamion se ti otočí. Proto jsi to měl snížený,
Kde se budeme stavět? Bacha, Míšo. Jo, vidím. Škodovka skancuje, bacha. No a double nám tady se cpe do toho. To si vybíráte asi špatný místo, ošibíte. Ne, jsem neviděl přes úsenku. Tam nesou i poky, vůbec tam. Já jsem tady chtěl zjet do boku, ale já jsem neviděl přes úsenku. No, postavíme to normálně sem, tak tomu plotu. Kde stojíš? Plot, tady ten plot napravo, jak je, postavíme to tady docela. Tak a když tak tam nechávajte jim fleka pro Miku, jo? A tak dál. Mika se už bere místo. No ale že jo, já jsem vzadu až. No jo, už tady berou, hned. Ještě Ukrajinec předjíždí, aha. Prosím tě, to je ještě vedle mě místo na kamion. Baťa chce odevzat na věc a parkovat, jo? Určikám. Dvíhá na novu, Boko. Promiňte. Kde jsi parkovat, Ivano? Do všedu, proti Mice. Teď nic nevidím, vole. Ale síle, to si odpoje, jo, aha, jo, dobrý. Ne, já se totiž zapomněl, no. Jak to bylo na to právě? Ještě tady parku, já ještě čekám, jak kam se vejde. Je to celý ucpaný. Je to tady nějaký paný. No. Jodí, totální to dopředu stojí špatně, to nevidíš. Kamila, já tě kloudně neslyším. Máte, jde to napravo ty lampy. Jodí. Já ti se to neslyším, že se zvuk, no. Poký, dopředu. Tak. Nevidím asi ne, tyvo, tak to asi tam najíždím. Počkej, můžu poprosit Kamila, co jsi chtěl? Že máme na co? No, kde bude místo? Ne, tak to nechte, já to dělat co. Já tam nejsem, tak já nemůžu říkat. Všichni jdou nahoře, nebo co? Tady ten, to je super. Ty vole, normálně. Kaladisburg V2. Tak housenka takhle. Kdyby zkusíte se na bosy na křivu. Okej. Okay. Na vyložení rychle přeskočit. Možná jako budem vykládat? Určitě. Bez návěsu. Počkej, Piggy, běž tam, běž tam. Co to je? Pěkně, Juris. Pohodě, já jsem si poplet pedále. Piggy, dost místa? A vlastně ten... Ještě nemůžu hned dojít místo. Ještě se posunu trošku. To jedno můj pro hedra, já si to... Ty Piggy? Ono, kam jdeš? Tam můžu jít místo, tango. Sire, pojďte se do trošku dopředu. Já se to snažím vyrovnat přes tu ručku. Jo. Já to udělám velmi rafinovaně. To bylo to asi moc. Jí se do stranu. Ups. O, píčo, tady je zabrá. Á, Carlos tady umí ještě jednou. Ti krásu, jak to tady narval do toho plotu. Já jsem to chtěl nechat na věc, že se to schovám. Čekej, tady ještě. Vystujeme kokot, že jo, někomu. No pojď, Carlos, nechám ti tam jistě. Já to ale musím vycouvat, mám tam volno. Jo, máš tady volno, pojď, couvej. Já ti budu dělat to pípatko, pí. A já prdel, ještě můžeš. Parkovacího asistenta, jo? Ty krásu. Co to bylo za auto? Ty vole, temnej, ty vole, artista, vidíš si to? Temnej, vidíš. Jsi poskočil. Ty vole, Myšák, to se tam nevejdem všichni. No, jaký je na to tlačíš, jo? Omlou, tam může parkovat? Se na to šel, že nás pojede tady. Ne, já už se tam nevejdu. Kango, samozřejmě, že nedo navěsu, no, postavte to před něj, na šikmo to postavte. Ohledte návěsu. Zaparkujte to pod uhlem, jo? Ohledte návěsu. Ten návěs je tam můj asi. Temnej trošku dopředu. My jo, my to dáme všetci bažaci dopředu a to bude rozumět. Rover je tady taky. Louda, ten odbočoval. Darlene taky. Však taky. Já jsem si jako odbyl návěs, víš? Jo. Ale vidím je, počkej. Jo, jak jste se zbláznili, ne?
Rádku, obětně. Máme několik návěsů v sobě. A mě prý spíšte do chatu, ať nás se takhle nevykopnou. Boudou, ty taky. Těče, když máte komandu do kontrolu, aby vám zmyslela ta zelená bodol, že tam se to do firmy přichodky. Bolere, pojď. Sorry. Teď jsem měl asi posunout Ladasovi, že? Tam byl dí Ladasovi, když jo? A já. Na Míša, jako nechceš ne? Nechci. Protože už se tady zadíme a to se vejde, neměl. Ale to se vejde. Jo. Tak by se to dal takhle pěkně k tomu vězdu. Určitě se vejdeme, hele, tam ještě tam je místo 1, 2, 3. Stačí, když se kluci, když se posune jeden z pohodářů. Housenka to tam může hodit tak potom. Bo jeden. No, potřeba okay. Jsme místo, kde jsme byli výkal u sebe. No, kam no, Kamile, ty jestli bys se mohl posunout. A Honzo, jestli ty bys se mohl posunout. Netrupte. Jo, můžu. No, Honzo taky Honzo, popojď. No. Jedu za to lampu tady. Jsme vyšli. Škoda, že ten návěs tady je. Tam máme ještě ty čtyři. Čtyři dráče. Humle, Alfred, je to blíž, Humle, zůstat tak. Alfred, vyrovnej to s Humlem. Zaparkuj to. Vyrovnej to taky. Kde máme ta čužu? Já se tam nevidím, to já věsím. Však jsem mohl stečit tady vedle, nemusím se pryč. Promiň hrášku, jeď. Já mohl stečit tady mezi pulta svodidla. Tam se nevejdu. Tady zvenku mezi pulta svodidla. No viděl, jsem to tam zkoušel. Čumím do pulta. Helko, jestli slyšíš, tak to Alfie, ještě blížně. Za parku. Skvělý. Cože mám Kamila udělat? Tu se posuň, jak bys tam neměl tak mezi. Potáhnu nebo dobré? Kuko, zajď, vypadá to dobrý, skvělý. No a Čech Transintet může vedle Bečáku klidně. Okay. Tak tam nestojí sám. Tracker CZ2 může potom vedle tebe. Jak ty návěsy jsou tam vzadu. Hydr asi si zmizel. Já se napojuju. Je to takhle dobrý? Je to takhle skvělý. Skvělý. Ale kdo je tam větej vepředu? To je kvůli ti lampě? Jo, kvůli lampě má za sebou lampu. Jestli myslíš od housenky Gira, tak má lampu za sebou. No, to je dobře, že jsi tady. Kdo tam tak mlátí? Mozart. Co se tam skládá? Tady mě neříká, že řídí, tyjo. No, to čo, když to tak to nevede toho trackera. No. Skvělý. Skvělý. Kdyby pohodaři přešli na druhou stranu, oproti housence, bylo by se přesně zarovnaní asi. Jaký Sergej tady dá? Já jsem na lampu, jak potáhnout ještě do zadu kousek. Vyjďte si ty pačky, prosím. No, vyjde to přesně, když pohodaři půjde na druhou stranu. Ale je to dobrý. Honz, jo, kusy vyjdete dopředu, tak jo. Okay. Jo, Shiris tam je, no. Jo, ale Juris, díky jim taky. Máme tady takovou uličku Hamby, jo? Povedářem, jo. Uličku Hamby, no. To budeš ty, ale musát. Můžeš klidně, no, můžeš klidně. Dávat do ně. Já se nemám za co studit. Já taky ne. Jak se hnedka tu. Míšo? No? Že prosím tě, hlavní panel, no, hlavní panel, nastavení hlavního panelu, že jo? Ne, už zamknu. Nevím teď. Ty to neřeš. Dobrý, nic, dobrý. Skvělý. Já mám tak 4 FPS, tak. Já to nechci dneska. Já mám 7. 42.
Paráda. Skvělý. O 60. To vypadá to dobře. Vypadá to skvěle. Líp už to být nemůže. Počkej, až to ještě prolítnu kamerou. Co tady máme? Narušitele, ale co? Ať si udělá parádu teď. On může říct, že jel na tom rýbě. No jasně, bude, může říct, že jako doprovázal tomu jako. Ať se má radost. Tak já mám... To je taková škoda, že je tma. No lidi, vypadá, hele, vypadá to dobře, vypadá to skvěle. Zatím nejlepší pomůže. Dejte všichni dálkový ze srandy. Mám. My jsme ten server nezvadili těma dálka, čo? Zapomeňte si zapomeňte. Víte si kdo té houkačky se světlama? Majáky do toho. Co ti vyšlo, to asi zabír. Tak dáme aj majáky, no. Máte. Netroubit, prosím. Netroubit. Tady vedle mě to kolegovi spadlo. To je někdo hukej. Asi jo. No asi to dají ty majáky, to je balagový. Tyhle, zapnout, vypnout. Že neumíšíte. Ale ten server zhodíte, na to je příliš malo hráčů na jednom. Dobrý, super, stačí. Ale ty majáky. Majku, to spadlo tobě? Jo. Já říkám, já bych skoutil tu a uči. Dobrý kluci, majáky. Stačí, majáky bych nebyl tý, stačí, prosím. Vem si brýle a dobrý. Práško, můžeš to vypnout, prosím. Ne, dobrý, tak jo. To na tom Renaultu si to zapomněl vypnout. Dobro, hele, než... Už jste si dočetl, když to bylo? Hele, než mám, já bych vám něco chtěl jenom říct, než vám tomu řekne Mišák tomu ponuji, tak bych... To musím říct jenom něco krátce. Jsem velice rád, že ten konvoj dopadl tak, jak dopadl, protože jsem z toho měl hrůzu, víme všichni, že to nefungovalo, že ty konvoje nestály za nic, že někdo nechtěl jezdit někým a podobně. Tenhle konvoj mě přesvědčil, že to může fungovat, když se budeme chovat normálně a budeme v pohodě, takže ty konvoje můžeme jezdit. Takže se těším na příští konvoj a díky vám všem. Já jenom dodám teda, asi bych opakoval se to Komárový, jinak díky teda za tu účast, jelo se parádně, když a to jsem jel vzadu, sice se jelo i pomalejc, ale že jo, těm bouračkám něco se asi neubráníme, ale jinak to byla paráda, díky za všechno, jak za tu komunikaci, tak za tu jízdu. Tak, my jako housenka taky za to všechno děkujeme, určitě se mnou kluci z housenky budou souhlasit. Děkujeme za to, jak jsme se mohli taky účastnit u toho konvoji. Pokud by náhodou něco bylo, tak nahlašte mi to třeba pod tento stream, co bude. Ode mě všechno za housenky. Tak já za pohodáře jenom samozřejmě ty děti. Konvoje jezdíme, takže víme, co můžeme čekat, takže za mě jedíme super a těším se na díky. Já děkuju sám za sebe, jsem se mohl účastnit. Tak nápodobně. Takže jelikož ve firmě mám křupany, tak to je těžký. Můžu se zeptat jenom, co se stalo, jako, nebo protože jsem mi říkal, že vás pojede nevím kolik. No, trošku jste se odvádal. Tak to nebudem řešit dál. Tak ještě Myšláku, něco? Za Bojačilu děkuji, že jsi nás tady pozval, že jsme tady mohli dojít a že ten konvoj tak dopadl, jako dopadl, protože dopadl skvěle.
Jsme rádi, že jsme tady mohli být v takovémhle počtu, jakým jsme tady byli a že jste vy došli v takovémhle počtu, jako se došli a všichni firmy. Děkujeme za fakt skvělou komunikaci, která tady fungovala naprosto jak má a za to, že ten konvoj jel jako má, nebyly tady žádné zbytečné problémy a rádi se s váma uvidíme na nějakém dalším konvoji. Jiri. Super. Tak ještě někdo, kdo nemluvil třeba? Chce něco říct? Ty buď ticho. Já ti kloubně neslyším stejně. Chceš to říct o těch promodech, nebo to vědí všichni, že to lze bez toho DLCčka Blixa? Můžem zmínit, jo. Kdo to neví, promody jdou jezdit i bez toho posledního DLCčka, jo? Jo, psal jsem. Od někoho deozvěna. Tak, jestli to je všechno, tak si zatroubíme teda nakonec. Jo. Troubím, já nevím. Já nic neslyším. A mě to koplo. A já nic neslyším. Nevím, proč mě to vykoplo. Mišáku, tě to vykoplo. To říkám. Ale takovýhle konvoj jsem ještě nejel. V takovýhle počtu a tak spořádaně jsem nejel. A že jsem došel štěstí, víš? Ne, ale tohle je síla. Ousenky stačí. Dneska to je síla. Dá se to dělat. Dá se to jezdit. Ale jak je to možné? V takovýhle počtu? Tak záleží, jaký ale... se sejdou lidi. Ale... Když jel ten první konvoj vlastně, tak se taky dojelo víceméně s velkým počtem a docela dobře to dopadlo. No já jedu poprvé s takovýmhle počtem. Opozdil se stačí. A mě si ho pořádala Aestran s HGčkou, kdo to pořádali ten první a taky se jelo dobře. Teda ale můžu vám říct, na půlku cesty bez zvuku absolutního, to je teda to Tak to byl taky umění, ne? Tak autobus ti to vynahradil. No. Autobus jsem už nejde. Naslouchal otáčko mě, koukal na otáčko mě, to má zažitý jde. Tak jo, tak asi všechno, ne? Jo, tak se mějte nějak do budoucnu. Tak zase můžeme. Teďka má konvoj, myslím, tenhle víkend, teda týden má ještě zase AS Trans. Tak kdo bude moc, tak si můžete zúčastnit samozřejmě. No, jestli teda bude, že jo? Samozřejmě vás v případě taky, pokud nádou bude housinka mít taky... Jasně, že jo. ...konvoj taky. Kamile, od toho slouží tady to DS-ko, každý tam může dát pozvánku na, na konvoj. My prostě kdo může, tak přijde, jo, samozřejmě. Čau. Čau. Okay. Čau. Pánové, mějte se. Čau. Z housenky od nás na dis. Předeň ho. Pišťaku, když se prosím ještě trochu. Zdravé. Já vás spolně neslyším. Že potom tady, prosím tě, že tady zůstane takový dvě minutky, prosím tě. A Kamil chtěl něco? Jen z housenky potom na našem na tom našem Discordu. Tak já tam pak za chvilku přijdu. Děkuju za konvoj. Jo, taky díky. Taky děkuju za konvoj. My se potom kluci na Mika se sejdeme u nás, jo? Servis? Hele, díky moc za konvoj, bylo to super a čau. Čau, díky. Tak jo, tím mějte se, čau. Aha, ty jdeš tam. Tak, v rychlosti teda, Ivane, my se přesuneme, nebo co? Jo, no, ještě jsem...